Vítám vás u tohohle videa. Tohleto video bude krátký a rychlý a bude o tom, jak uložit dění v nějakém okně nebo v nějakém programu. Asi se vám někdy stalo, že než abyste někomu něco vysvětlili, tak byste si řekli, že je rychlejší natočit to video. Takže já třeba teďka, kdybych chtěl někomu natočit rychle postup, jak si najde v obrázek, který je volně šiřitelný na nějaký téma, tak než bych to popsal, tak je pro mě rychlejší natočit video. Nemusím nic instalovat, stačí zmáčknout klávesovou zkratku Windows a G. Pustí se mě tady v tomto okně režim, který je režim Xboxu. Slouží právě pro záznam třeba i her. Takže já teďka jediné, co potřebuji, vybrat si tuhletu ikonu, kde spustit nahrávání. Spustím nahrávání a teďka se mi tady ukázal vlastně časomíra. Teď můžu kliknout zpátky do toho okna. Nebude to tam zaznamenaný, takže o nic nejde. Bude to opravdu čistě tak, jak teďka potřebuji. Já teďka mluvím a to, co mluvím, tak už se ukládá. A já teďka tady si můžu najít, že chci třeba najít voda, že chci najít třeba tady nástroje, práva k použití a pro nekomerční použití třeba. Jo? A pak můžu říct, tak tohle jsou obrázky a takhle ten obrázek najdeš. A pak by bylo dobré citovat i ten zdroj a tak dál. Pak to na konci můžu vypnout, protože všechno, co už jsem chtěl udělat. A video najdu, tento počítač, video a zachycení. Pojmenuje se to vždycky podle toho okna, takže vlastně pokud poslední okno bylo prohlížeč Microsoft Edge, tak se to vlastně jmenuje Microsoft Edge. Tady vidíte, jsem třeba něco zaznamenal v prezentaci, tady jsem třeba něco zaznamenal, tohle to bylo jenom myslím video, tady byl třeba Google Earth. A když to teďka pustím, tak už si mi teďka přehraje video, kde opravdu vidím, že to, co jsem ukazoval, je teďka v podobě videa. A já tomu člověkovi teďka můžu vlastně poslat video a on si to pustí a udělá mu to asi lepší představu, než kdybych mu to vysvětloval někde v chatu anebo někde v mailu. A to je všechno. Windows G. Mějte se hezky a nashledanou.